Další přihlášenou je paní Šorfová. Šorfová klub, ano. Já jenom bych se chtěla ohradit, že jsem se teda nevyrojila, že o ten projekt, jako už jsem se zajímala a byla jsem na obou setkání s občany, takže tam jsem vnímala a slyšela, co tam lidé chtěli, co tam nechtěli. Dále musím říct, že si naopak myslím, že odbor územního rozvoje to měl velice dobře připravený. Tam prostě mohli lidé sami přijít přímo na ty studie, ukazovat, co se jim líbí, co se jim nelíbí. Věřím tomu, že i ty, to, co si zapisovali, takže bylo taky všechno řádně zapsáno a že se to posuzovalo. Já trvám na tom svém usnesení, protože si myslím, že tam je obsaženo i to, že se to bude dál projednávat, to znamená, že i s občany, že si tam vlastně i ti noví členové rady ověří, jak to lidé chtějí, jak to lidé nechtějí, ale zase si myslím, že teď úplně říct, že ta studie je od začátku až dokonce špatná, vy tady se to nějaké peníze, čili opravdu bych řekla, že ať se zváží podle toho, co tam ty lidé chtějí, zda ta studie se může upravit, zda se může nějakým způsobem někam posunout a ne hned prostě říct, že se má zrušit a že se má začít odmít. Čili tohle to mě vedlo k tomu, aby se to v klidu projednalo i s tím občany, mám tam v tom napsáno, že se bude dál v projednávání a v eventuální revitalizaci pokračovat. Takže to je za mě a myslím si, že teda opravdu jsem s tím nepřišla dneska, ale že jsem byla na těch setkáních s občany, čili že to není pro mě něco, že bych se teď vyrojila na základě toho, že jsem něco objevila. Děkuji. Opět Robert Vašiček. Robert Vašiček, Svoboda a přímá demokracie, druhý okolo SPD. Navážu na Šárku Zdeňkovou, takže hovořila o tom, že se vlastně vyrojili noví bojovníci, včetně mě. Já mám pocit, vzpomínám si, že v tom černu, byť jsem ještě vystupoval jenom jako občan Prahy 11, takže zrovna to bylo téma, který, když jsme tady neměli úplně ideální vztahy z APP 11, tak se mi zdálo velice rozumný a nalíbilo se mi to kásení, protože žádný člověk to může brát jako pozitivní věc. Nicméně, bereme to jako stěžejní téma APP 11, bereme to jako jejich téma. Uznávám, že Šárka Zdeňková je člověk, který to téma drží a který ty smrky zachrání. A jediné, co můžeme dělat, že jich to podpoříme a podporovat budeme. Paní Zelenková. Zelenková může podporovat, že nás já by měla zájem o přesný, jaký inženýrský sítě se pod tím nacházejí. Protože je to parková plocha, takže to jaký sítě jsou důležitý nebo nejsou. Já jsem se koukala projektům a pocit, že tam nějaká deštovka, ale nejsem 100% přesvědčená. A pokud to deštovka je, tak se přimluvá, protože jako klima je dál suší a suší a suší. Tak přišel s tím inovativním nápadem, jakoby vodu v území pro záležku a využití, protože území vysychá. To znamená, vysychá se, já vím, že to, je to, říkám, je to námět na zamišlení, je to složitý, asi se s tímhle problematikou, s tou klimatickou změnou, by teďka napadnou sníh na horách, ale pořád jako tý vody je málo a ukázalo nám léto v rámci měst. To sucho bývá velký, vysušuje se území a mikroklima se zhoršuje. To znamená, dá do stavu zachovat to dřevo, která funguje, zároveň pokud tam je deštovka, jestli tu deštovku nevyloží nějak pro zálepku. Asi technicky to bude komplikovaný. Tady byl, že životní prostředí používalo na zálepku vaky, které se asi osvědčily. Vím, že některé města zálepku vzali, protože to bylo nákladné, pak se musí zakoupit ty dřeviny sázet. Jo. I z toho důvodu bych upozornila, že kam se můžeme vždycky, jo. Vždycky bychom měli hodnoty, ty stromy určitě na těma sítama jsou dlouho, protože tam to nevadilo. Možná by stalo na to počkat, že třeba někde vyroste náhradní výstavba, ty stromy zachovat. Jo, že to samozřejmě vždycky, ale ty stromy nekoupíme, pokud jsou velký, nenarostou hned ze dne na den, ale ty strom by ty v tom území měl zůstat, jak říkám, je řešen a vsazen nevhodně, jo, protože těch stromů, když budeme říkat, že těch stromů tady je v tom nevhodně sezen, tak na jižním městě můžeme vycházet hodně stromů, protože budeme vždycky říkat, že to nevhodně vycházet. No. Z důvodu předběžní opatrnosti a vyšetřit toho významu, jaký mají, jaký tam v těch sítě, tak tohle smůlu by se to dělá byla velice opatrná. Děkuji. Já také děkuji, protože už se nikdo nehlásí, končím rozpravu k tomuto bodu a předávám slovo dnes poprvé návrhovému výboru. Návrhový výbor obdržel dva návrhy usnesení. Jeden je tedy od paní Zdeňkové, já ho přečtu. Za
Arabská jedna zastupitelstvo městské části bere na vědomí záměr likvidace vzrostlých smrků v rámci tzv. Revitalizace vnitrobloku Brechtova Motuškova Dubnova, číslo usnesení RMČ, následuje tedy příslušné číslo. ZMČ nesouhlasí s likvidací smrků ve studie Ars Fabrica SRO a za třetí ZMČ žádá radu MČ o revokaci usnesení RMČ. Předmětnělo se tam tady to číslo. ZMČ vyzývá radu městské části nečinit žádné kroky vedoucí k realizaci tzv. Revitalizace dle studie Ars Fabrica a Arabská 5 požaduje, aby nová rada uspořádala nové setkání s místními obyvateli, tak aby záměr revitalizace odpovídal přání místních obyvatel. Že nyní budeme hlasovat o tomto návrhu. Tak já ho jdu připravit. Dobře. Ještě je tam tedy návrh paní Šelchové, pardon. Ano. Takže prosím, budeme hlasovat o tomto návrhu paní Zdeňkové. Připravte hlasování. Hlasování číslo 29. Pro 19, proti 1, 9 se zdrželo, 11 nehlasovalo, tento návrh nebyl přijat. Technická, pan Dohnal. Dohnal Piráti, já jsem měl návrh na návrhový výbor, jestli by ta usnesení nemohl přečíst jako za sebou a pak spustit to hlasování, protože pokud nevím to druhé usnesení, tak já si nemůžu vybrat, děkuji. Dobře, teď je na řadě to druhé, bohužel ten váš návrh přišel pozdě. Prosím, návrhový výbor. Poradíme se, ale není to standardní. Takže druhý návrh je od paní Šarfové. Zastupitelstvo městské části žádá, aby se revitalizací náměstí Blankyt, lokalita číslo 2, revitalizace vnitrobloku Brechtova Matuškova Dubnova, znovu zabývala nově zvolená RMČ. Na základě jejího posouzení a rozhodnutí se bude pokračovat v projednávání a realizaci tzv. Revitalizace náměstí Blankyt. Že nyní budeme hlasovat o návrhu tohoto usnesení od paní Šorfové. Technická paní Zdeňková chce nějak doplnit toto usnesení? Já mám tady Zdeňková technickou, podle mě je to nehlasovatelné, že tam je něco jako bude, jako já si myslím, že nejde hlasovat o tom, že něco bude. Takže já teda mám návrh, jestli paní Šorfová je ochotná, tak dá dohromady ty dva návrhy a hlasovat to ještě jednou. Protože já snad doufám, že záměr schody tady je, tak navrhuju, tohle je podle mě nehlasovatelné, domluvit se s paní Šorfovou na změně jednoho usnesení a paní hlasovat znovu. Paní k tomu usnesení. Já jsem ho nestihla, jak to učit, tak jsem ho nestihla, nepochopila jsem ho, takže jako nevím, o čem budu hlasovat. Dobře, pan Štiller. Štiller, hnutí pana Pravina, prosím o přestávku na poradu. Děkuji. Teď ne? Ano, teď ne. Dobře, pět minut přestávka poradu klubu. Já jsem chtěla ještě jenom říct, že si myslím, že ten můj návrh je hlasovatelný, protože paní Zdeňková tady říkala, že to je nehlasovatelné, čili jsem chtěla poprosit, jestli třeba právní má pocit, že to moje je nehlasovatelné, protože já s tím nesouhlasím. Takže prosím pana Pištoru, jestli je, aby pan názor zdá, je to hlasovatelné, tak. Pištola, promyslá prosím. Já se tady pohromě vykýmám k tomu nehlasovatelnému, za to mě názoru cokoliv. Radu je, že to usnesení je poměrně obecné a to radu nějak zvlášť zásadně omezuje tím, co má dělat. Nicméně, že bych si to do toho vidět, že nehlasovatelné, protože ne, to bylo. Dobře, děkuji, paní Zdeňková. Děkuji vám, PP11. Já si myslím, že jsem zaznamenala, že kolegyně Zelenková označila to hlasování za zmatečné, takže si myslím, že by se mělo promítnout to usnesení, mělo se promítnout obě a hlasovat o nich znovu. Protože když se to paní Zelenková, hluboce se mýlíte, paní Zelenková říkala, že tomu nerozuměla, tomu návrhu paní Šelkové, o kterém se nehlasovalo. Pan Kulhánek. Já žádám paní Šorfovou, aby doplnila to své usnesení o větu, že ta studie regenerace bude projednána s veřejností.
A dále bych dal procedurální návrh na vyřazení bodu 12, tedy rozpočtu z dnešního programu zastupitelstva. Děkuji. No, je to tady po třetí. Dobře, chcete o tom hlasovat hned? Ano. Nebo až pokud, dobře. Připravte procedurální hlasování o vyřazení rozpočtu z dnešního bodu 12, rozpočtu z dnešního programu jednání. Je to hlasování číslo 30. Prosím vás, nevykřikujte, hlašte se. Pro 17, proti 10, 12 nehlasovalo. Takže bod zatím zůstává na programu a pokračujeme v technických. Prosím, byla tady jakási výzva pana Kulhánka k Martě Šorfové, jestli na to chce reagovat. Šorfová, já tam mám slovo, že se bude pokračovat v projednávání. Jako z mého pohledu to slovo projednávání znamená, že tam je možnost to projednat na jakýchkoliv úrovních, to znamená v komisích znova, ve výboru, s občany, v zastupitelstvu. Čili já tam nezavírám nic slovo projednání, prostě bude záležet na nové radě, které všechny body jako projednávání bude chtít. Dobře, takže pokud pan Kulhánek na tom trvá, nech návrhovému výboru dá návrh na doplnění usnesení paní Šorfové. Pan Kos starší je na to pořadu, ne? Kos, doprava 11. Já jenom chci reagovat na tu diskuzi hlasovatelný, nehlasovatelný. Nevím, asi nehlasovatelný není, ale v každém případě, jak to nazval nějak slušně, je jako bezpohlavní, nic neřešící, prostě nedávající, nezávazný, je to prostě jako jenom plásnutí do vody. Proto prostě jako nevím, proč bychom pro tohle to měli hlasovat, protože radu k ničemu nezavazuje, ta karavana prostě pojede dál, je to jenom zamlžení celého toho problému, tady to chce jednoznačně razantní usnesení, kde se prostě utne další příprava tohoto nesmyslného projektu a kde se víceméně začne úplně znova. Ano, děkuji za tu klasickou ukázku zneužití technické poznámky. Paní Zelenková. Zelenková, díky programu 11. Já jsem reagovala, že nestihla, jak bylo přečtený a opravdu jsem došla k závěru, že vypadlo slovíčko, že bude projednáno s veřejností. Takže původně to paní Šorfová říkala, ale v tom textu to vypadlo, takže to jsem chtěla akorát vědět. Takže opravdu, že to není jistota, že to s veřejností bude projednáno. Děkuji. No, pan Štiler. Já bych si dovolil, pane předsedající, reagovat na vás. Opět jste měl jako řídící schůze poznámku na vystoupení pana kolegy Kosa. Buďte tak laskav a dodržujte jednací řád, když napomínáte ostatní, aby ten jednací řád dodržovali. Pokud jste chtěl mít poznámku, nikdo vám ji nebere. Předejte řízení a pak si tu poznámku dejte tak, jak vám to umožňuje jednací řád. A neomlouvejte se furt ze své neznalosti. Toto tady opakujeme už 2 roky a vy stále děláte stále stejnou chybu a nejste schopen tuto banalitu v jednacím řádu dodržovat. Tak buď nenapomínejte ostatní kolegy, že nedodržují jednací řád, když vy sám ho nedodržujete, anebo jim jděte příkladem. Pane Štilere, já se nevymlouvám na neznalost a jako řídící schůze mám právo komentovat zneužití jednacího řádu, což pan Kos udělal. Příště mu vypnu mikrofon, bude-li pokračovat stejným způsobem. Technická poznámka není určena k tomu, aby tady někdo komentoval nebo něco takového. Takže nezlobte se na mě, ale já jsem měl plné právo toto říct a za chvilku, když se to bude pokračovat, budu mít plné právo vypnout mikrofon. Prosím, pan Kostarčí. Kozmutí pro kravu 11, protože se při předchozím hlasování o vyřazení rozpočtu změnily ty hlasovací poměry směrem k tendenci ten rozpočet vyřadit a přibyli tady další zastupitelé, kteří tady při tom hlasování nebyli, tak navrhuji procedurální bod hlasování o vyřazení bodu číslo 12 rozpočet.
Hned. Prosím, další už čtvrté hlasování o vyřazení bodu 12 z programu dnešního 11. jednání. Je to hlasování číslo 31. Opět změna, pro jenom 14, proti 16, 5 se zdrželo, nehlasovali 4. Tento návrh nebyl schválen, prosím, technická, pan Prokop. Děkuji za slovo, pane předsedající, já jsem trošku zmaten. My třeba na magistrátu máme v jednacím řádu, že není možno hlasovat opakovaně o tom samém, co neprošlo. V našem jednacím řádu je to jinak? Náš jednací řád tuto pozvinku nemá. Je možné upravit jednací řád tímto směrem, když to někdo navrhne. Prosím, nikdo další se nehlásí, končím diskuzi k tomuto bodu a předávám opět slovo, já už jsem vlastně jednou skončil, že jo, ale předávám slovo opět návrhovému výboru, aby konečně přednesl druhý návrh, který tady je. Máme ještě hlasování návrh paní Šorfové, my ho přečteme ještě jednou. Ten návrh zní tedy, zastupitelstvo městské části žádá, aby se revitalizací náměstí Blanky, lokalita číslo 2, revitalizace vnitrobloku Brechtova, Matuškova, Dubnova, znovu zabývala nově zvolená rada městské části. Na základě jejího posouzení a rozhodnutí se bude pokračovat projednávání a realizaci tzv. Revitalizace náměstí Blanky. Takže nyní budeme hlasovat o návrhu paní Šorfové. No, připravte hlasování. Je to hlasování číslo 30. Pro 24, 8 se zdrželo, 7 nehlasovalo, toto usnesení bylo schváleno. Děkuji a já předávám řízení kolegovi Lepšovi.